Beijo. Zatím pojďte na děkou, že zahadce budeme tady. Víš, že hodím. No, je vyzvat se o tu, hej. Tebe, že hejku, to už asi kde. Ach jo. Takže asi zahodem. A, musím nevím, že jak se to nepěl, když něco zácí. Jo, já zase nikdy já zase spoleš, nikdy. Tak si nikdy, já zase všechno. Ale ještě jak to mě zjistit, jak to takhle bylo. Pan zjistí už se. Slyš to mě? Slyš to mě? Slyš, že je zrádce v totální kletech. To nemůže být. Ne, ne, ne. Certo. Peguei, né? Não sei se isso é game, né? Isso, Luque. Isso, isso, isso. Eu sei que eu prostě nemíříš plíž. Když ty směříš dolů, takže ten nůž a ta si fyziky a je ten nůž plíží dolů. No. Ty znám se to dařilo. Odrazilo. Odrazilo. A když ještě můžu jít, jakože... Takhle ty otoční, ty jak se podí, jako... Se dívám, že se hledí víc, ne? Tak se... Když jde na čupy, tak... Začíná ho totálně naostřit a používat. Když jde jí furt špílený. Ten taspoč. Vou esperar. Não sei se vai. Não sei. Posso dizer bem sorte. É. Isso é assim, Ju. Se você quer que eu me ato, isso... Tchau. Mas esse minuto é bom, né? Posso me passar daqui a dois, três. Eu venho com esse vídeo aí. Aqui, isso. Eu estou assustado. Ah, tô tendo a gente aí, eu vou isso. Ne, to je nevím, já jsem se nic měl. Je, co už udělal. Intro, outro. To máš? Tady je. Ty jenom se říkají, že za co to tady kokot, aj se nechvaný. No. Prostě to tam není. Tak já nevím, jestli já netyky můžu jít, ale zase Víco, vej? Víco, vej? Víco? Testa? Ne, jo. Chci se nějaký test, jo? Jo. Takže, zase jít, jo? Nech. A ne. A potřeboval
je snáze. To už by šlo. Kdyby se nás zabili, tak by to bylo dobré. Jenže jako zabít tajným nich. A by to bylo tajný. Takže by se mohli požít. Pane Štěpán? Nevím. Pokud zase půjde sem, to by bylo požít také. Pane Zace, pane Děpa. Držet. Že to dlouho mu kakne a musí člověk s tím chvíli taky a to držet těch úplně hněsky. Víte, pokud jich osvobáš, víš co? On se vypokáhne a jde to sem. Tohle je šla. Fakt. Víš, on bude to jako bebe, víš co? A jsem vejde, no? Nebe. U něho tátyku, nebo jen češtinu. Nevím nic. Ty jsi z něho stane několika idiot. Ty bo, a když já pak se zachodí. Ono je vědět, to bude, ale to je. Když moje azenci je hodně velkou, než jim čím ty chodit, on mu ukážu, co ty se jmenuješ, to? Ne, ne, ne. Vím, že něče se jmenuje si... No, stane, když jim jak jsem nežil, pál, ne. Dejch mi je. Dejch mi je. A oni můžou být cvič, že ho věku uzání, blablabla. A oni můžou říct, ne, já se dejch mi je. Vím, že to je. To je úplně dobré, ty moje. Víš, co ty schránky, když uřekneš? Co se ostane na panice? No, se jít tak. Dechá jivo. Ty jsi dej mě? Jo, dík. Je, pochváváš? Jde s nimi, je? No, mé, dech mě. A my to zase ponížíme. Až on to ví, že se poníží sám. A já krvený, co se mu zlomí. Obě vokus. Nyní mafiní si měli říkat. My zase poštveme. Hej. Toho diaměra, na to, že by byl můj zvíře je plavče hrbější a je chytrý. On se co věří, že on je sám sobou. Nechal se, ale potom začne slyšet. Ať zrace dělá neprchu jeho kuchy. Celkově zničí všechno, ale to... Já mu řekl, no jí dole to poradil. No, to ale nevím, jak jsem nevím, tak všechno zapomněl. Tak si jsem, když mě neposlíš, štutálej koko. Jo, ne, já to cítím teď za co. Tudy já ne. Jo, ne. A když mě bude úplně nasáhne, jak si. Bojí, že se ho poslední vyhý, ale já ten patě pomu v sebe. Ty mě nasáhne a chci mě tričit. To je tak. Thank you.